My nebo tam uděláme rychu. Už já nech vám ho Janu provodit na nějaký tý. Na svatbě hlavně. Nedáš jí na řadě. Nevím. Tam já to neslyšel vůbec. To si za tu škopím tu motoru. Ale ne jak červená, ale. To je modrá z motrika. Já spíš. Splývá s tím strik. Tam už tady přemáždí, kurva, to bude suchý, to mobil do prdě. No ne, on přemáždí, ty vole. To udělat, aby to neviděli, jo. Když budu na podzim řezit, tady to neviděli. Asi to udělám v zimu. Všichni zimní pneumatiky, auta jakýho. Já pojedu klidně i v zimě, jako mě to nevadí. Tando, jako doprovod. A my jsme ho co doprovázet, ale. Tandy ne. Tak my budeme. Kdy to teda bude? Nechte je. Ještě, že nemáme spolek s koněma, že jo, nejezdíme na koní. Tandy mi to říkal, že Tandy mi to říkal, že Tandy mi to říkal. Víš co? Je tajný spát. To vychává pro sebe.